My jsme spolu dělali tu Pussy Riot. Dělali, že? Jestli tak, myslíte ty hovory z LAN, kde jste použil ano. Několika vulgarismů, tak ano, to jsme byli my. Takže rád, jo, když mohu provokovat, takže proti ekonomickým zmrdům. Doufám, že to vystřihnete. To nejde vystřihnout, protože je to přímý přenos, pane prezidente. Posluchačům se za vulgarismus omlouvám. Čím mám na mysli ekonomické zmrdy? To jsou zvrdy. Pane prezidente, nepoužívejte vulgární slova, prosím. Ne. Zaprvé je používá i pan poslanec Pirátů, jak jste si zajisté povšiml v rozhovoru pro nás v poslanecké sněmovně, a za druhé v tomto případě já ten termín považuji za naprosto výstižný. Je jim Viktor Kožený, je jim Zdeněk Bakala, je jim skupina solárních baronů a je jim také mimo jiné skupina lidí, která se zapletla do lehkých toplých olejů. Vzpomenete si na to ještě? Lehké topné oleje? Fajn. No, a kdo dostane 3 vyznamenání? Alena Vitásková, bojovnice proti solárním baronům. Pak Pavol Krůpa, bojovník proti Zdeňkovi Bakalovi. A Jana Lorencová, autora knihy Krvavé, měl byste si ji někdy přečíst, a pak by tento váš, řekněme, pubertální odpor vůči termínu, který považuji za adekvátní, možná poněkud vymizel. To není pubertální odpor, pane prezidente, ale dodržování jistých standardů. Každopádně vám děkuju za rozhovor pro Český rozhlas a mějte se hezky. No tak musíte uznat, že jsem až na jedno vulgární slovo, za které mě puritáni budou kárat, neboť si vzpomínám na klasika, který říká, ti, kdo páchají největší zločiny, mluvíš spisovnou češtinou. Tak až na toto jedno jediné slovo, já jsem vám poskytl informaci, kterou zatím nikdo jiný nedostal. Za rozhovor děkuji a mějte se hezky. Naschledanou. Vy také, naschledanou.